píči těch ovesných vloček už je tak málo, že to je obarvená voda. Já jsem momentálně v situaci, kdy už jsem odchazoval 16 kilo, ještě 10 kilo mě chybí. Nemůžu už ani stát, nemůžu už ani mluvit a ze všech stran se na mě lepějí zprávy, potřebovali bychom ještě tohle před zápasem. Já mám zápas teď, pak budu mít v Německu, pak budu mít na Štvanici, já teď budu mít pořád před zápasem, tak bych vás poprosil, pokud máte nějaký vyloženě přání, dávat nějaký posty před zápasem, abyste si je dlouho dopředu předpřipravovali. Víte, že vám všem vyjdu vstříc. Já už prostě nemám sílu před těma lidma vystupovat, něco říkat. Vypadám, jak by mě bylo 70, mám propadlý tváře, nemůžu stát, nemůžu nic natáčet. Takže se omlouvám jenom do té neděle. Nechte mě vydechnout, děkuju, nemám na to sílu. Kilo, vole, vole, do rám, vole. Poslední trénink před fightem. Jako, cítím se super. Já si říkám, furt všude se furt směju. 2,4 kg, to je úplně. To nes po dnešku kilo, podle mě, tak teď po tomhle tréninku. On by totiž tady Kuba, ale já chtěl vyzvat Carlose na 5x5 baru. Kámo, ty vole, na baru je jenom jeden král, ty vole, a rozhodně to není KTV, ty vole. To zase jako, hele, trénuju celý život, minimálně posledních 10 let to jedu profesionálně, ty vole, to ty víš. Ty 3 tréninky denně, to ty lidi, on vůbec neví, jako chápeš, to on v životě nezažil tohle, to mu to nebude chutnat. Přesně. Ne? Známe se už dlouho a Carlos mi nosil mi vlastně svačiny na škole. Teďka to bude nosit tady Oťasovi, protože vlastně on přebírá štafetu. Já myslím, že to bude v naší režii. Trénovali jsme na to a máme na to nějaký fígle a vyhrajeme. Tady ten zápas si myslím, že do Fight Tracku nepůjde, protože tu máme jednoho pána ze severního kraje, který si například ten přístup do Box Tracku hlídá jako svýho miláška. Octagon dokázal něco, co už právě nikdo spoustu let nedokázal. Nicméně si myslím, že to je škoda, protože tenhle ten večer bude jeden z největších za dlouhá léta. Myslím si, že Carlos má kauder. Má tlačený rány, ale nemá, jako, pro mě bylo horší boxovat třeba s těžkýma klukama, jsem jako tu švihnutou ránu, že to vždycky měla palice jak hovado. Ale je to určitě nejdůležitější zápas mé kariéry. Obětoval jsem tomu strašně moc, přepnul jsem kompletně celý život. To není o tom, oni si lidi furt myslí, že kalej, jako já 2 roky nekalo, takže i ten rodinný život, i prostě ty děti jsem nevídal tak často, jako normálně. Pak jsem tomu obětoval strašně moc a 21. fakt, já to tam jdu prostě sečíst, kompletně všechno, mám to všechno vypsané na papíře. Ten zápas si to přečtu a prodám to. Máme hotovo? Zdravím. Předsedo, pojď mě vyfotit před a po. Já si u toho udělám fotku. Ty vole, já se na to těším, jak kdybych si to auto kupoval poprvé. Yes. Bad boy. Tomu říkám naleštěná kára. Já si tady nechávám umýt toho svého bad boye v automice. Je to pro mě takový strategický bod, že si tady zaparkuju, kluci mě vyleštějí káru krásně a rychle, já si mezi tím můžu vyřídit svoje schůzky, skočit si na Václavák, odsud je to prostě všude blízko. 2 týdny to bude trvat, než si to lepidlo sedne. Nalepený je to v pořádku, nemusíte se o to bát. Aha. Za 2 týdny vás poprosím, rád bych vás tady viděl, ne vás, ale to auto, upřímně. Díky. Potřebujeme musíme ho spláchnout.
že jsme se proběhli s nějakým psem, víš? Tamhle pes. Kde? Tamhle tady. Kde? Jo, tady, no jo, vidíš. Hele, ono teď to bylo takový, že, nechci říct výhoda, jako mě se samozřejmě stejskalo, ale jim, jakoby, když byli u mámy, tak jim tam běhal covid, takže já jsem 3 týdny je neviděl, protože prostě jsem nesměl chytnout covid, kdyby náhodou, takže oni se tam jako léčili a čekali jsme, jak to dopadne, protože já jsem si před týdnem vzal otika, vezl jsem ho za rukávem do Plzně a 10 minut ticho v autě, což moc ticho není, tak mi to bylo divný a samozřejmě covid, že jo, taky, takže to, no, takže teď už je to tenhle týden vlastně jsme spolu a příští týden zase se uvidíme asi nějak třeba přes den, že se třeba vemu na chvíli, protože teď už fakt je ten fight week, kdy se na to fakt musím jako brutálně soustředit, no. I jako vlastně jejich máma, jako bývalá žena mi pomáhá jako v tomhle tom, že mi fakt vyjde stříc, jak potřebuji s těma dnama, tak je to v klidu. Pojď nahoru, ty trdlo. Víš, je fight week, ale já zase těch fight weeků tolik nezažil, víš, jakože víš to nějaký fight week, jako tenkrát, když se zápasoval v tom thaiboxu, bylo takový prostě o víkendu máš zápas a hotovo. A teď to mám tak jako, že já nemusím být sám, jsem rád jako mezi rodinou, takže to mi zase jako nevadí úplně. No, nazdar, čau, tady Marpo. Ahoj, Marpo. To, jak vlastně na tebe reagoval, jak zmiňuje, co by pro něj výhra či prohra znamenala, tak co na to říkáš, na ty jeho? No tak Carlos je taková klasika, nejdřív dostávám se mu do hlavy, potom já vím, že se mu do hlavy nemůžu dostat, protože on je rapper, mistr slova, takovýhle jako věci. Pak v životě neprohrou, ani nemyslím na prohru, a pak řekne, kdybych prohrál, tak vlastně prostě řeknu, že neumím boxovat, jakože už si dělá takový ty zadní vrátka, tak on je vidět, že on prostě není koordinovaný v tom těle, on prostě nemá v sobě ten rytmus, nemá v sobě ten pohyb, je to prostě vidět, jako box nikdy nebude jeho sport. Mě to strašně mrzelo, protože Rohovník je takový posvátný místo, tam vyrostlo spoustu šampionů, je tam spoustu takových trenérů. Vítě je skvělý člověk, skvělý dobrák, dělá pro ty kluky a holky možný i nemožný a pak tam přijde nějaký hovado, on tam prostě hrábne do kasy a ukradne to, ty vole. Až mě z toho bylo smutno, víš, ty vole, že to, co ukradl, tak já dávám do kasy a teď ten frajer dluží mě, KTV přidáška bude. A každý můžeme udělat chybu, může to dobrovolně přijít vrátit. Podá se mu ruka tím to vysvětlení, ale když to nevrátí dobrovolně, tak je plno hladových kluků, kteří si s ním rádi v rámci všech pravidel zaspárujou, si myslím. Je to velké švadleně, a co pak já jestli ona mě to udělá do kůže, že jo? To chce asi tady, že jo? Tohle se rýsuje. Kamaráde, ho zblátím jak psa. No pojď, no. Nemám. Jedno pořádku, stačí. Ke mně chodí hodně lidí. Já nikdy jsem tady nepotkal někoho, kdo by řekl, ale to stojí za hovno, nebo to je nuda, nebo ty si to smrděj, nebo proč to máš, nebo každý je z toho fascinovaný, prostě. Že si myslí, že to je prostě starostí a peněz. Je to fakt jenom ten čas, je to jenom ta starost o ty zvířata. Je to starost, musíš se o ně postarat, stejně když máš děti, mě to prostě naplňuje, no. Já jsem se pohádal s Lalou, a furt tvoje zvířata, všude tady smrdí, řve. Já říkám, podívej se, kolik sem chodí nadšených lidí, jak rádi se na to přijdou podívat. On mě říká, chodí se podívat, protože jsi magor, nikdo jiný by to doma neměl, nechtěl, podívej se, chodí se dívat na takového blázna, jako seš ty. Já on neblázný, co by za to jiný dali, kdyby takovouhle krásnou pomohli mi doma. To je prostě nejvíc. Viděl jsi, no. Necháme nebo ještě? Nech. Jo. Zkus ten střed ještě navnímat, jako dá se to nebo nezbere trochu? Ne, to je v pohodě už všechno. OK. Vršek zad. Jedná se de facto o vysoce efektivní trénink, kde procvičíme 95% svalů během krátké doby. Michal má docela dost naloženo, protože ty svaly, co teď mám vztahujou, tak vlastně se mu to krásně zpevní. On za mě oslovil s touhle pro mě úplně neznámou technikou. A musím říct, že se mi to zalíbilo, že jak jsem tady byl poprvé, tak jsem se hned objednal
zase, budeme to samozřejmě využívat dál, ať už do konce zápasu, do konce přípravy na zápas s Vaškem, tak i potom samozřejmě. Protože tam vidím takový potenciál, taková přidaná hodnota do té přípravy. Nejvíc jsem schazoval táhle 22 kilo nějakých v té výzvě. Bez debaty to zdraví ohrožuje. Já neříkám, že dát prostě na té vodě 3-4 kila jako v pohodě, že jo, to prostě máte za jednu vanu. Vlastně Vašek teď na ten zápas s Bolem, tak říkal, že dával dolů 20 kilo za 5 dní. Tak to je prostě něco, co není dobře, no. Co by nemělo být. A má to samozřejmě zdravotní následky i psychický.